Když mi skončila stáž na Sorboně, tak jsem studovala nějaký čas v Oxfordu. Podáte mi omáčku? Larry, nechci být nezdvořilá, ale nakolik nakonec přišla tahle schůzka? 900 na ruku. Opravdu? Ale to je docela hodně. I tak mě máte levně. Co tím myslíte, že vás mám levně? Měl jsem to usmlouvat na 1000. Počkejte, tomu nerozumím. Dostal jste zaplaceno, abyste šel se mnou na schůzku? Ano, sestra vám to neřekla? Tak tohle mi Hilda zaplatí. To už udělala.